Vodka 42 Blended. Poznej sílu živlů. Takže kouči, výsledek 9-1, je tomu vůbec co vytknout? A tak určitě pokaždý se dá něco vytknout. Já si myslím, i přes to vysoké vítězství jsme tam měli jako nedostatky v obranné hře. Já si myslím, že jsme na to, že to bylo těch 9-1, jak říkáte, tak jsme pustili soupeře do dost šancí. Co se stalo v přestávce mezi druhou a třetí třetinou, protože po dvou třetinách to bylo 2-0 a skóre třetí třetiny 7-1, což je naprosto nevídané. No ne, tak nestalo se vůbec nic, akorát, že jsme v té třetí části toho zápasu jsme začali proměňovat šance. No a po takovým pátým gólu už jako soupeř se tak nějak trošku zhroutil. No. Hráči vstřelili spoustu opravdu vynikajících až exkluzivních branek, takže evidentně si zápas užívali, takže nabádali jste k tomu, aby se neukolébali a hráli stále dál? Určitě, no tak všichni hráči chtějí střílet góly a když je k tomu šance, tak to chtějí dělat. Zdeněk Ors inkasoval jedinou branku v podstatě minutu před koncem, takže asi trošku škoda, protože jinak by to byla druhá vychytaná 0 v sezóně. Tak určitě to škoda je, ale musím ho za ten dnešní výkon pochválit, protože ve druhé třetině nás podržel. V dnešním utkání debutoval Lukáš Nahodil, takže co byste řekl k jeho výkonu a jak zapadá do týmu? A tak ono jako po jednom zápase je těžký hodnotit hráče, takže si to necháme až za delší čas. Po první porážce v sezóně v Chomutově výhra 9-1, v pondělí přijede Most, další nováček soutěže, takže na co se můžeme těšit? Na to se můžeme těšit, no tak budeme zase chtít vyhrát tak jako každý zápas a uvidíme. Poslední zápasy dáváte hodně branek, tak asi spokojenost? Tak dneska samozřejmě spokojenost a dneska jsme tam měli i hezký šance. Já si myslím, že ten hokej se dneska mohl líbit divákům. Druhá třetina byla taková z naší strany ne moc dobrá, ale ta třetí třetina byla pěkná, si myslím. V té první třetině se hrál celkem opatrný hokej, zaskočil vás něčím soupeř? Tak nezaskočil, nevíme. Věděli jsme, že vyhrál v Chomutově, tak jsme, neříkám, že jsme se báli, ale prostě byli jsme takový opatrný. Ty první třetiny jsou taky opatrnější, vždycky ty soupeři se poznávají a pak já si myslím, že ta třetina nám vyšla úplně nádherně a ten výsledek tomu odpovídá. V Chomutově se vám stala taková veselá příhoda s ručníkem, mohl byste ji popsat? Nemůžu ji popsat, protože jsem to vůbec nevěděl. Jako. Byla taková, já si myslím, že náhoda, jak jsem seděl, tak mi spadnul asi ručník zřejmě za kalhoty a prý jsem tam s ním jezdil po ledě. No. Už jsem to asi chtěl odpískat ten zápas, no, tak asi pak jsem tam hodil ten ručník, ale bohužel rozhodčí to neukončili. Takže krásná veselá historka, ani jsem ji ještě neviděl a vidět ji asi radši nechci. Co proběhlo v kabině mezi druhou a třetí třetinou, protože ve třetí třetině přišla nevídaná kanonáda v podání ústeckých lvů? Neproběhlo nic. Říkali jsme si, že musíme hrát ze zajištění obrany tak jako vždycky, nesmíme dělat chyby a těžit z nahrávek rychlejch a z breaků. No. Nám dneska řekl bych, že se nám to tam odráželo dneska dost, takže jsme měli i štěstí a jsme rádi, že jsme vyhráli. Dneska jste dávali góly po celkem velmi povedených kombinacích. Byl to cíl, nebo jste chtěli střílet ze všech možných pozic? Tak samozřejmě cíl to nebyl, ale soupeř nám to, dá se říct, dovolil, tak proto tam vznikly takové hezké situace. Kdybyste měl najít klíčový moment zápasu, který by to byl? To bohužel nevím. Jsem byl tak zabraný do hry, že už si to nepamatuju. Asi třetí třetina zřejmě. Vodka 42 Blended. Poznej sílu živlů.